Dobrý den, vážení šachoví diváci, vítám vás u dalšího dílu seriálu o gambitech, který vyrábím pro YouTube kanál Robert a Petr Šachy. V dnešním díle bych vám rád pověděl něco o volšském gambitu. Volšský gambit, tak se mu říká aspoň tedy u nás v České republice, říká se mu tak i na východ od našich hranic. Naopak na západě, tam byste se setkali s názvem jako gambit Pála Benkeho, protože Pál Benke byl, to je ten muž na obrázku, to je vlastně americký velmistr maďarského původu, kam emigroval už kdysi dávno, stále ještě žije, aspoň podle poslední, má více jak 90 let. A tento gambit je velice speciální, není takový, abych tak řekl, divoký, tak jako jsme to měli v některých předchozích dílech, ale je to naopak gambit poziční. No, proč se mu říká volšský? No, říká se mu volšský podle řeky Volhy, čili největší evropské řeky, největší, nejdelší, nejvodnatější. A to z toho důvodu, že vlastně někdy v 30. nebo 40. letech, já už teď nevím přesně, to minulého století, vyšel článek nějakého mistra Argunova. A to byl ruský hráč, který byl ze Samary, což je velké ruské město na Volze. A nějaký jiný ruský redaktor to pojmenoval Volšský gambit. A ono se to chytlo, a proto se to jmenuje podle Volhy. Čili nikoli podle Vola, jak si někteří špatně vykládají, není to volský gambit, je to volšský gambit. A na západě, jak jsem říkal, je to podle Pála Benkeho, který to hodně analyzoval, popularizoval a sám to i hrával. A tento gambit je taky speciální tím, že není úplně vždy vyjasněný pořadí prvních tahů. Já budu tady v našich ukázkách používat pořadí tahů D4, jezdec F6, C4, C5, D5, B5, což je takový jako standard, ale pravda je taková, že do té Volhy se dá dostat dost často i různými přehozením různých tahů, a zvláště některé pozice, jak z královské, indické, nebo například z moderního Benony, mají některé prvky hodně podobné tady s tím volským gambitem i strukturově, co za chvilku uvidíte. A ono se někdy říká celému komplexu tady těch pozic, ve kterých bílý má pěšáky AB a černý má pěšáka na C5 a pak má bílý pěšáka D5 a černý pěšáka na D6. Tak celé a bílý má pěšce víc, tak všem těmhle těm pozicím se většinou říká, že to jsou volhy. Nebo volšské gambity, nebo prostě, že to je. Má to hodně podobné prvky, podobné rysy. Toto zahájení používala mnoho a používá mnoho velice silných hráčů, používá se i na špičkové velmistrovské úrovni a jeho kouzlo je v tom, že ten gambit je v prvé řadě poziční. Že černý obětuje to pěšáka za to, že ty jeho figurky jsou aktivnější, jsou dlouhodobě aktivnější, černý je většinou ten, kdo má nějakou iniciativu, a co je velice zajímavé v tomto gambitu, je pro černého i výhodné, mnohdy výhodné vyměnit dámy, a protože v těch koncovkách, kde jsou ty lehké figury, případně věže, se ta pozice bílými hraje velice obtížně. Já první ukázku, kterou tady dneska jsem si připravil, tak nemůžu nevyužít a bude to vlastně ukázka hned od Pála Benkeho. Bude to ukázka z partie Aspler Benke, už taky stará ukázka, ve které se hrálo teda D4, jezdec F6, C4, C5, D5, B5. Opět, jako vždy, toto video nemá ambice obsáhnout veškerou teorii daného zahájení. Jen bych vás rád opět inspiroval, aby vás toto zahájení zaujalo, ať už bílými nebo černými, a abyste se snad něco dozvěděli, abych upozornil na to, co se nejčastěji hrává, nejčastější postupy za obě strany. Proto například v této pozici se budu zabývat pouze tahem C-bre B5. Byť bílý může hrát i takzvaný odmítnutý volšský gambit, to znamená
nechá si to časem sám sebrat na C4, hraje tu danou strukturu, ve které černý má A pěšáka k dobru, anebo ke zlu, no podle toho, jak to ten černý zahraje. Ano, ten černý A pěšec vlastně, on tam nemá nějaký význam, že by s ním mohl ten černý něco šikovného udělat. Na druhou stranu taky jakoby blokuje ten A sloupec pro tu věž. Je to prostě jiná varianta, jiná možnost. Čili bílý C bere B5 a černý A6. To je jako konzistentní pokračování, které tomu úplně navazuje a nutí toho bílého se vyjádřit. V této pozici opět ten bílý není povinen vzít na A6. Poměrně často se tady vyskytuje ta B6 a s tím, že ten bílý prostě jako toho pěšáka vrátí takto, zase se materiál srovná a zase je to nějaká taková podobná pozice jako u toho odmítnutého volského gambitu. Každopádně v naší ukázce se stalo B bere A6, což je rozhodně hlavní pokračování. No a teďka ten černý to rozehrál standardně. Pojďme se podívat. Stalo se střelec bere A6, jezdec C3, D6, jezdec F3, G6. No a tady ten bílý, on se musí rozhodnout, jakým způsobem to bude stavět. Já se tady v tomto videjku budu zabývat, vlastně dá se říct, dvěma možnostma. Jedna ta možnost je taková, jakoby, nevím, s fiančetem, s fiančetem střelce na G2. Druhá možnost, na tu taky dojde, je, že v této pozici bílý zahraje E4. My se teda dnes podíváme na variantu G3, střelec G7, střelec G2, rošáda, jezdec BD7. Tady si dovolím tvrdit, že toto je v podstatě výchozí pozice tady té varianty s fiančetem střelce na G2. Bílý má pěšáka navíc, je to ten A pěšák, ale je vidět, že ten A pěšák nemá momentálně žádnou perspektivu v tom, že by mohl pokračovat, postupovat někam až do dámy. Kromě toho má bílý trochu, nebo já nevím, jak to říct, ale opožděného pěšce na B sloupci. On teda není jako opožděný v pravém slova smyslu, ale prostě potom B sloupci taky může černý velice dobře tlačit na toho B pěšáka, zatímco bílý třeba na C sloupci na pěšáka tlačit nemůže. Tady takový jako všeobecný strategický cíl toho bílého je buď vyměnit ty lehké figury nějak, a nebo třeba prosadit někdy E4, E5. Tak jako je to podobné v nějakých pozicích typu moderního Benony nebo královské indické. V naší ukázce Aspler Benke se hrálo věž E1 a černý dál tady rozvíjel tu svou iniciativu, dáma B6, E4. Tenhle tah, u tohohle tahu se na chvilinku zastavím, ten tah E4 má totiž své plusy, ale má i mínusy a na ty mínusy tady ten bílý za chvilku dojede. Plus je ten, že ten bílý by rád zahrál nějaké to E5 a otevřel si nějaký prostor na tu hru ve středu nebo na královském křídle, ale nevýhoda třeba toho tahu E4 už teď, i když se to možná nezdá, je významné oslabení pole D3. A na poličku D3 bude mít za chvíli bílý velké problémy. Černý tady pokračoval dál takovým standardním způsobem rozehrávání toho jezdce z F6, skočil kuň G4. Ten kuň míří na E5, no a pak právě třeba na D3 nebo na C4 podle situace. Kromě toho ještě si bere i na zřetel pěšáka F2. Bílý zahrál dáma C2, věž FB8, H3, kuň E5, kuň E5, kuň E5. A už teď ta bílá pozice se hraje celkem obtížně. Možná překvapí mi některé z vás, už v této chvíli třeba počítač hlásí, že černý stojí lépe. Jo? Ačkoliv má bílý pěšáka navíc, je to souvisí to s tím, že prostě hrozí. Jsou tu možnosti tahu kuň D3, jezdec C4, střelec D3, nebo případně dáma B4 a zesilování tlaku tam na toho koně na C3. Do toho ještě může černý míchat i možnosti postupu C pěšáka na C4 a zase s podobnými motivy, že skočí pak na D3, kde bude nevyhnatelná figurka. No, není to vůbec lehké tuhle pozici hrát. Bílý pravděpodobně měl v této chvíli zahrát něco jako věž D1, ale i tady pokud jezdec C4, věž B1, dáma B4, ta pozice je nic moc těma bílýma. Jo? Opravdu stojí bílý asi už tady trošku hůř.
A ono totiž není úplně vidět, jaký plán má ten bílý zvolit. Jo? Když se na to podíváte, ta jeho pozice je relativně pevná, ale taky taková nepružná. Není vidět, jako jakým způsobem, co by ten bílý měl dál dělat. Ten černý tady musí být taky trpělivý. Jako není to otázka toho, že dělá bum bum práska, je mat. Tady v tomto gambitu opravdu nejde o hoň na krále, ani za jednu stranu. To je aspoň drtivě většině případů. Tady jde opravdu o to, jak ty další figurky si tady sednou a jak budou hrát mezi sebou. Tohle asi bílý zahrát měl. Každopádně bílý nám udělal pěknou partii ukázkovou, zahrál B3. No, stalo se jezde z D3, visí věž. Teď ta věž asi měla uhnout na E3, ale i tak ta pozice není moc dobrá. Bílý zahrál věž D1 a černý zahrál programové C4. A tahle pozice už je prostě hotová. Tohle už černý má pořád pěšce míň, ale černý má tak aktivní figury a bílý je nemá v souhře, že ta pozice už se nedá dál udržet bílými. Na co upozorním? Upozorním na dlouhou diagonálu A1 H8, na které králuje ten černý černopolný střelec. Bílý je zde na C3, tam je ve vazbě a je velice nejistý, je velice vachrlatý. Upozorním na diagonálu A7 G1, na které působí pro změnu černá dáma a na pěšák F2 zase velice citlivý, velice nejistý. No a ty černé věže, ty tam mají, i když to možná teď nevypadá na první pohled, tak tam působí po těch sloupcích velice dobře. A například střelec G2 stojí hezky, ale nedělá nic. Bílý v partii zahrál střelec E3, než se k tomu dostaneme, ukážu vám B krát C4, jakoby co by se stalo po B krát C4. Tady přijde taková malinká kombinace, neřekl bych, že je nějak složitá. Myslím, že během toho, co tady povídám, už mnozí z vás na to přišli. Černý by jednoduše vyměnil nebo obětoval, já nevím, jak to mám říct. Dáma bere F2, bílý musí vzít, černý vezme jezdcem a bílé mu vysí věž na D1, vysí mu jezdec na C3, takže například po král bere F2, střelec bere C3, je věž na A1 vtipně chycená, bílý skončí minimálně s kvalitou a pěšcem méně. Úplně špatně. Takže po C4 toho pěšce vlastně vůbec nejde brát, tak bílý zahrá střelec E3, tak nějak doufal, že tu dámu černou někam zažene, no ale černá dáma šla na B4, nyní zase vysí ten jezdec na C3. Věž C1 taky nejde hrát, to má pod kontrolou černý jezdec, takže střelec D2. A černá dáma skutečně uhla, ale na C5 tentokrát. A bílý má zase problém. Pořád, teď mu zase visí na F2. A kdyby bílý se zase vrátil, střelec bere E3, což nezahrál, tak tady černý už udělá vsuvku, C bere B3 a získává materiál. Protože visí na C3 jezdec a po střelec bere C5, B bere C2, visí střelec, visí věž, černý má visí jezdec na C3. Jak vidíte, bílému všechno visí. Jo? Špatná to pozice. Bílý proto toho pěšce na F2 pokryl tahem věž F1, ale ani tady ta partie neměla nějakého extra dlouhého trvání. Stalo se C bere B3, A bere B3, bílý má pořád pěšce navíc, všímejte, ale ta aktivita je tady mnohem, mnohem důležitější. Jezdec B4, dáma musí uhnout, dáma B2, sice uhla, ale zase vezla do jiné vazby, těžko se to hraje. A teď ten černý má tady mnoho cest k výhře. Věřím, že někteří z nás by zahráli střelec bere F1, vzali by nějaký materiál. Benke to tady zahrál krásně na aktivitu, zahrál nejdřív ještě věž C8 a bílý se může zbláznit v této pozici, protože na C3 mu visí jezdec, pokud ho pokryje nějakou věží, tak dostane ještě kuň D3 vidličku. Pokud to pokryje tou věží z F1, tak ještě ztratí na F2 pěšce. No prostě to je konec. Partie má ještě několik bezvýznamných tahů. Dáma A3, černý si vzal figuru. Střelec bere C3, dáma bere C3, věž FC1, dáma D4, střelec F1, věž C2, bílý se konečně vzdal. Takže prostě má figuru míň a nemá za ní vůbec nic. No, bezvýznamného pěšce B3. Takže tady jste viděli na úvod ukázku, jako jak si to vlastně černý představuje, jak by to vlastně ten černý rád hrál. No, ale pochopitelně i ten bílý má své možnosti, takže já teďka tady bych vám rád ukázal ukázku z partie, bílým bude hrát velký Korčnoj, Korčnoj Gurgenidze.
kde vznikla vlastně úplně stejná pozice po tom zahájení. Tady ještě, než se dostanu k této partii, tak bych vám ještě doporučil jednu partii, kterou v mém videu nemám. A to je partie Horde Albert, nebo Alburt se to píše, takže Albert. Takže Horde Alburt. A to je vlastně partie, ve kterou ten Alburt krásně vyhraje pomocí oběti dámy, která je asi trochu nekorektní, ale ani Horde není schopen správně reagovat a je to celkem slavná partie, kterou najdete v mnoha učebnicích, byť není úplně objektivně komentovaná. Každopádně je to taky z tohoto zahájení, takže to bych vám doporučil případně k samostudiu. Teď teda přepnu na tuto partii, Korčnoj Gurganidze. Tady ten Korčnoj to postavil mnohem lépe než předchozí ukázce ten bílý, čili pojďme se podívat. Dáma C2, dáma C7, věž D1, věž FB8. Rozhodně nehodlám komentovat každý tah, tady je tu spousta možností, nebudu tvrdit, že černý to hraje dokonale, ale ani bílý. Teďka zahrál H3, což je tah, který, když jste viděli minulou ukázku, tak už jistě mu můžete porozumět, prostě nepustíme toho černého koně z F6 přes G4 na E5. Tam by velice rád zamířil, takže proto hrajeme H3. Černý teda zkusil vyřešit ty jezdce jinak, zahrál jezdec B6. A bílý dál trpělivě jezdec jezdec D2. Neposouvá se tím pěšcem E2, všímejte, že to políčko D3 stále má pod kontrolou bílý pěšec. Černý jezdec FD7 dál manévroval jezdci a bílý věž B1. A teďka vznikla taková zvláštní pozice, ale taková zase typická i pro tuto variantu. Je to takové status quo, kdy obě strany jako si hlídají ty možnosti toho soupeře a bílý má sice jakoby pěšáka navíc, ale on ten pěšák pořád nic extra neznamená. Na druhou stranu ten černý nepustil toho bílý, aspoň toho černého k žádné velké aktivitě. A teď je to taková vyčkávaná, jako kdo komu povolí nervy, kdo se nějak oslabí nebo kdo nějakým způsobem nešikovně rozestaví ty figurky. Černý v této pozici má vícero možností. Počítač pro zajímavost tak doporučuje, myslím, i tah střelec bere C3. I takový tah se tady dá hrát, není to úplný nesmysl. Ale černý zahraje zde C8, což jako na první pohled vypadá divně, protože ten kůň na C8 přece jenom řekněme si, co tam dělá. Nic, že? Takže jezdec C8, takový divný tah, bílý zahrál B3, všechno stále pod kontrolou a černý dáma A5. Bílý střelec B2, a čímž vyřešil trošku problém toho černopolného střelce, postavil hlavně ho jako by oponenta tomu černému černopolnému střelci a je připraven ho ve vhodný moment vyměnit. Jak jsem říkal, lehké figury by ten bílý klidně rád vyměnil. Takže ten černý už tady dospěl názor, že musí něco dělat a zahrál C4. Hledá nějakou aktivitu, třeba i za cenu druhého pěšce, jak vidíte, nebo aspoň dočasná být druhého pěšce. Uvolňuje si políčko C5 pro nějaké další možnosti. Ale bílý trpělivě střelec A1. Jo? Tady je vidět, jakože je to opravdu takové trochu manévrování na místě. Ale bílý zase otevírá pro změnočka B sloupec. Vyřešil ten problém toho černopolného střelce. Na A1 tady stojí velice dobře, protože on je fakt připraven jakoby oponovat tomu soupeřovu střelci, když to na C1 by tam spíš zavazil těm věžkám a i dalším figurkám. Černý vzal na B3, bílý vzal jezdcem, černá dáma celula na C7 a bílý skočil na D4. No, teď v této pozici už ten bílý na tom je lépe. A znova to zopakuju, má pěšce navíc, ale to zase vůbec nic neznamená. Není to ten důvod, proč by měl stát bílý lépe, protože ten A2 pěšec, ano, v pěšcové koncovce by to byl rozhodující faktor, ale v této pozici plné figur neznamená vůbec nic. Mnohem důležitější je to, že ty bílé figurky jsou připraveny skočit na nějaké zajímavé políčka. Například ten bílý jezdec na C6, je na tom D4, stojí hodně dobře. Jo? Žádná bílá figurka nemá vysloveně, není zbytečná. A naproti tomu třeba ten černý jezdec C8 se zatoulal a nemá tam co dělat. Jo? To je figura, kterou bude muset ten černý něco vymyslet. Černý se rozhodl, že to tady nějakým způsobem si zjednoduší, což je otázka, jestli byl dobrý nápad. Zahrál věž bere B1, bílý uhnul z vazby, dáma bere B1, věž B8, dáma C1.
A teď teda ten černý se rozhodl, že si vezme pěšce zpátky. Zahrá střelec bere D4, věž bere D4 a střelec bere E2. Což je taková malá kombinace, kterou skutečně získal pěšáka, ten černý. Ale všimněte si, které figurky zbyly na šachovnici. Zbyl tam ten černopolný střelec bílého a nezbyl tam černopolný střelec černého. To znamená, tu diagonálu A1H8, která je většinou doménou toho černého v této variantě, tak naopak nyní to bude doména toho bílého. To je, tam to bude krásně foukat. Takže to je jedna důležitá věc. A další důležitá věc, ty bílé figurky jsou připraveny velice rychle zaútočit na to královské křídlo, zatímco třeba ten kuň C8, to je pořád smutná figurka. Bílý zahrál, Korčnoj zahrál v této pozici král H2, to je asi jediný tah, který mu tady trošku víc kritizuju v té partii, protože kdyby nyní zahrál dáma H6, tak černá pozice už toho moc nevydrží. Tady už teďka jsou ve vzduchu hrozby jako věž H4, případně nějaké odskoky koně a věže, aby byl na G7 mat. Případně pokud černý v této chvíli zahraje F6, tak je tady velice zdrcující střelec E4, kdy se i bělopolný střelec zapojí do toho útoku a černý to nerozdýchá. To si můžete sami zkusit. Tady je taky pěkné třeba v téhle variantě vidět, jak ten střelec A1 s tím koněm C3 krásně spolupracují. Ten kuň C3 vlastně drží tu bílou pozici. Ten drží B1 v polevníku, toho pěšáčka na A2, pěšáčka na D5 a zároveň je dobře jištěný tím černopolákem. Jo? Krásně si tam jako spolupracují tyto dvě figurky. Dobře, Korčnoj to ještě nezahrá, zahrál nejdříve král H2 v této pozici. Ono to stejně na výsledek partie nebude mít vliv. Stalo se střelec A6. Tam jsem akorát nezmínil, proč bílý nebral střelce na E2 v této pozici, ale tak to věřím, že už mnozí si všimli, že kdyby bílý vzal na E2, tak přijde dáma bere C1, jezdec bere C1, věž B1 a černý získá materiál zpátky jako s pěknou aktivitou. Proto hrá bílý to král H2, že teďka vlastně ten střelec už visí a poté vyměně na C1, věž B1 by přišlo kuň B3 a byla by figura navíc. Proto ten černý musí teďka couvnout, střelec A6, až teď zahrál dáma H6. Ale teď teda to ten černý nějak stíhá při přesné obraně, nebo stíhá jako po F6, které kdyby zahrál F6, což musí tu diagonálu přerušit, tu černou diagonálu, tak po věž H4 kuň F8 se ta jeho pozice ještě dá hrát. Jako jo, stojí asi černý pořád trošku hůř, ale není to prohrané. Černý v partii zahrál jezdec F8 rovnou, no a teď už nestihne nic. Teď už nestihne nic, tady už je dokonce několik možností, jak tu pozici vyhrát. Tady vychází tu třeba i jezdec B5, takový elegantní tah s tím, že teď vlastně toho koně nejde vzít kvůli věž C4 a visí dáma hrozí mat. A když ten černý uhne dámu na D7, no tak přijde věž H4, F6, kuň D4 a ten bílý jezdec tam s rozhodujícím efektem taky se zapojí do toho útoku. To byla taky možnost. Korčnoj to vyřešil možná trochu jednodušeji, ale taky dobře. Zahrál věž A4, napadl střelce a po dáma B6 čel kuň E4. No teď hrozí na G7 mat, což prostě by nemělo, no ale hrozí. Černý musí F6, no ale tomu nějak nepomůže, protože ten bílý prostě tam tu využije toho, že ty černé figurky, že čtyři černé figurky jsou na dámském křídle a jenom samotný kuň tam brání toho krále. Takže přišlo střelec bere F6, E bere F6, kuň bere F6. Teď král H8 nejde, protože ještě ten kuň na F8 visí. Musí král F7. Má po věže F4, ten černý už to neprotahoval a vzdal se, protože hrozí odtah koně. A kdyby zahrál král E7, přijde dáma G7 šach s takovým brzkým koncem. Jo. Takže tady jste zase viděli na druhou stranu jako tu variantu s tím fiančetem na, na G2, kdy ten bílý jako trpělivě si počkal trochu na toho černého, ten černý udělal nějaké nešťastné rozhodnutí, postavil koně na C8, který tam stál až pak do konce partie a využil aktivity svých figurek. Pravda je taková, že no ten volský gambit, pokud se hraje takhle přímo, tak se v posledních letech hraje trošičku tak se hraje na základě
trochu jinak to hrála být. Hrála spíš tu otevřenou variantu, nebo já nevím, teď jsem říkám otevřenou, ale ona se určitě nějak jmenuje, ale to jsem si vymyslel spíš já, ten název. Ale mně to přijde takové otevřené. A ta varianta, to varianta z E4, a takže pojďme se podívat třeba tady na partii Verle Berli, hráno v Terstu nedávno. Cbr B5 A6, Bbr A6, černý G6, to je jenom nevinné přehození tahu, jezdec C3, střelec bere A6 a bílý E4. Ono to, takhle ta varianta, ono popravdě řečeno za chvilku uvidíte, to, no to si nechám asi na další ukázku, ale že to střelec bere A6 dost často teďka černí s tím tahem chvilinku čekají, právě protože v téhle variantě možná se našel způsob, jak ten bílý by mohl mít jako celkem citlivou výhodu. Střelec bere F1, král bere F1. Tak, černý sice pokazil bílému rošádu, ale jenom na oko, protože ve skutečnosti ten král si tam prostě dojde po svých, na to královské křídlo, čili D6, a nyní ten bílý problém toho krále nějak vyřeší. Tady nejčastěji se hrává tak G3, bude to i v naší partii, ale zmíním, že tady poměrně dost příznivců má i pokračování, že bílý hraje něco jako jezdec F3, pak H3 a pak zahraje král G1, král H2. Taky se to tak dá hrát. Ale nejčastější je teda G3, střelec G7, král G2, rošáda, jezdec F3, jezdec BD7. Toto je další taková tábie celého tolvolského gambitu, do které se dost často míří, s různým přehozením tahů se do této pozice dost často, ty partie dost často dostanou. Každopádně teď v poslední době se tady prosazuje v této pozici tah A4, který bude v naší partii. Dříve tady byl asi hlavní tah H3, právě zase zamezující tahu jezdec G4. Tady zase pro zajímavost, teď jsem se díval do databáze a nedávno, jak hráli spolu Stockfish a Alpha Zero, nějaký ten velký zápas, tak tohle, tak po H3 to byla jedna z jejich povinných pozic, kterou hráli, na kterou hráli dvě partie oběma barvama. A obě partie teda skončily remízou, obě asi v 190. tahu, nebo já nevím, nějaké šíleně dlouhé partie to byly. Každopádně Verle tady zahrál A4 a toto je varianta, ve které ti černí asi musí najít nějaký způsob, jak to hrát trochu přesněji. Já sám se necítím být dostatečně erudován na to, abych tady říkal nějaká jasná rozhodnutí, co přesně černý má hrát. Každopádně tak, jak to tady černý zahraje, tak ne. Černý zahrál dama A5, což se nabízí, no ale bílý střelec D2. Teď ta dáma si vlezla v podstatě pod nějaký odtah, tak černý zahrál dama A6, aby tam ten odtah nebyl, což na to A6 ta dáma často míří v těch pozicích, když to nejsou bělopolní střelci, ale uvidíte, nebude to ono. Bílý vyvinul figurku, zapojil tu věž z H1, dali na E1, ukryl na E4, případně někdy jednou třeba by mohl chtít zahrát E5. Černý rozehrál taky věžku, zahrál věž FB8, napadl na B2, no ale bílý akorát včas stíhá jezdec B5. Pěšec E4 je krytý, takže jezdec se může takhle vrhnout dopředu. Nejsou tu bělopoláci, ten kůň na B5 celkem dost prudí a ještě kromě jiného na C7 hrozí vidlička. Tak černý zahrál kůň E8, aby tu vidličku pokryl, no ale teď napadl pěšce na B2 znova, no ale bílý zase právě včas střelec C3 a zase jde proti tomu černopolnému střelci na té diagonále eliminovat ho, omezit tu jeho působnost. Tak černý vzal, střelec bere C3, co mu zbývá, a bílý zahrál B bere C3. No a teď, když se na tu pozici, když to teďka zastavím a podívám se na tu pozici, no tak toto je pozice, ve které opravdu bílý má pěšáka navíc, regulérního. On sice ten pěšák A jako nepůjde teďka hned do dámy. No ale bílý se tady nemá absolutně na co stěžovat. Struktura jinak je symetrická, figurky má aktivní, černé figurky tady tak nějak buší do zdi, protože ten kůň na B5 to všechno dekuje. Jo? Toto je špatně. Takhle, když to dopadne, tak to je prostě špatně. Tady už to černému nebudem závidět a nebudem tady nic vymýšlet, protože tady se nic vymyslet nedá. Černý teda to jako vzal principiálně a rozhodl se, že teda když už, tak tam potřebuji, tak zkusím toho pěšce na A4 nějak získat, tak zahrál jezdec B6. No ale bílý to zahrál velmi, velmi jednoduše. Vyvinul dámu, dáma C2, ignoroval tu rádoby hrozbu. Černý to teda vzal tvrdě na A4. No ale bílý zahrál C4 a ukazuje se, že černá pozice je úplně špatná. Protože kůň na B5 je opět napevno usazen,
A ta vazba na A sloupci, ta je věčná. Z té se černý nedostane. Pokud by uhnul dámou pryč, tak toho koně vezmu rovnou. A pokud se pokusí černý zahrát v této pozici nějak jako dáma A5, no tak jednoduše se tam zdvojím. Věž E3, on bude utíkat, já ho zaženu zpátky, dáma A5, věž B, A3 a kuň na A4 je ztracen a s tím i celá partie. Takže černý tohle nezahrál a napůl teda ze zoufalství tady zahrál věž bere B5, jakože dá kvalitu za pěšce, což by za normálních okolností jako nemuselo být špatně, ale tady to špatně je, protože všimněte si, že na tom A sloupci pořád ta vazba nějaká je a ti černí jezdci E8, A4, to má být chlouba černé pozice, no to asi ne, že? Takže partie ani tady neměla moc dlouhého trvání, stalo se věž EB1, dáma D7 a bílý se zase začal zdvojovat na tom A sloupci. Jezdec C7, jinak musel pokryt tu věžku na A8, no ale teď toho bílý využil a skočil si ještě na sedmou řadu tady tou věžkou, věž B7. Černý se snažil něco, ale bílý to zahrál prostě úplně, úplně primitivně a tady v té pozici má figuru navíc. Takže jako nemělo smysl dát partii pokračovat, že černý se vzdal. Čili tahle varianta podle mě asi trošku dělá tím černým vrásky. Proto ti černí dost často do té volohy chodí nějakým obchvatem, nějakým jiným pořadím tahu. A tady mám proto jakoby závěrečnou ukázku. Je to partie Mori Diabedi, krásný jazykolam, proti Zaragackému. Kde se hrálo, vlastně ten začátek byl podobný, ale teď ten černý odkládá nějakou dobu to braní na A6, právě aby tady nepřešel nějak natvrdo dohned do té pozice. Střelec G7, E4, rošáda, kuň F3, dáma A5, střelec D2, bere až teď na A6. Bílý střelec E2 a černý teďka dál vlastně pokračuje stejně, D6, rošáda, střelec bere E2, dáma bere E2 a teď celkem typické a poučné pro tuto pozici dáma A6. Černý chce vyměnit dámy a toto je další taková varianta, která se hrává, hrává se poslední dobou hodně, černý má celkem dobré výsledky v ní. Bílý většinou nechce vyměnit ty dámy, jak jsme se tam bavili, protože tady rozhodou spíš ty lehké figurky a ty má černý aktivnější. Proto dáma D1 a dál to pokračuje zase tak nějak standardně, obvyklým způsobem. Je zde z BD7, dáma C2, věž FB8, A4. To už je takový tak, jako když ten bílý zase chce skočit koněm na B5 a zahrát střelec C3, podobně jako v minulé ukázce. Ale tady černý právě včas, věž B4, nebojí se tou věží vlézt do jámy lvové, bílý věž FE1 a černý dáma C4. Toto je velice komplikovaná pozice, strategicky, takticky. Neodvažuji se tvrdit, že by tady jedna strana stála lépe. Myslím si, že v běžné partii je to čistý trojtyp, můžete vyhrát kterákoliv ze stran. A je zapotřebí tady být tak nějak pokorný a hrát to dál podle pravidel šachu, znamená stavit dobře figurky, aby měl všechno aktivní, nevytvářet si zbytečně slabiny. Bílý zahrál věž A3, šlo věž AB8, střelec C1, tak černý zapojí další figurku do hry, jezdec G4, hraje to tady velice pěkně. A bílý jezdec D2. Chce zahnat nějaké ty figurky pryč. Dámu. Nyní teda podle nějaké mojí krátké analýzy má černý asi na A6 s tou dámou. A ta pozice je pořád někde kolem rovnováhy. Černý si to chtěl vynutit trošku jinak. Zahrál dáma D4, což jako taky asi není úplně špatný tah. Asi doufal v opakování tahu. Ten černý, protože přece měl asi o 100 bodů nižší jalo. Nejdřív se stalo jednou skutečně kuň F3, dáma C4, kuň D2, dáma D4, ale nyní teda bílý dál pokračoval v boji, zahrál věž E2. Teď to asi chtělo těma černýma zahrát C4, to je tah, který už jsme taky tady viděli. Zase zapojuju pro změnu toho koně z D7, bych rád třeba přes C5 nebo nějakým takovým podobným způsobem. A například po kuň B5, dáma C5, kuň F3,
Věž A8, ta pozice je pořád v nějaké přibližně dynamické rovnováze. Jo? Hraje se. Černý tady zahrál dama E5, to je možná trochu nepřesné. Bílému se tady podařilo získat nějakou převahu. Já tady ale s dovolením teďka tu další pasáž přeskočím. Jsou tam nějaké chyby za oba hráče a je to taky hodně složité, to bychom tady mohli být ještě půl hodiny. Čili teď tu partii pojedu velice rychle. Zastavím se až v jedné konkrétní pozici. Tak, zastavím se v této pozici. Tak jak jste viděli, na tom dámském křídle došlo k nějakým výměnám. Bílý vrátil toho pěšáka, co měl navíc. Takže zůstala jakoby symetrická pěšcová struktura. Mají oba dva od Dčka poháčko. Bílý má trochu víc prostorovou převahu, ale zase ty černé figurky stojí poměrně dobře, kromě koně na A4. Takže pokud vyřeší černý problém koně A4, tak bude stát dobře a pozice bude asi rovná. Černý ho dokázal vyřešit, tady musím pochválit, a zahrál nebojácně kuň C5. Nebál se toho, že odevzdá toho pěšce znovu. Bílý zahrál střelec D4, dáma F4 a toho pěšce teda vzal. Jo? Nemusel, vzal, šel do rizika. Bílý nyní zase získal pěšce, ale černý zase získal nějakou aktivitu těch svých figurek. Sice jich výrazně ubylo, ale pořád tady je o co hrát. Černý zahrál střelec E5, pohrozil matem, bílý musí G3 a černý dáma D2. No a teď v této pozici vůbec není jednoduché reagovat na bílýma, protože hrozí mu to, že se mu z dlouhodobého hlediska třeba zdvojí na druhé řadě, na F2, že bude mít problém, pokud ten bílý jezdec z B5 se nějak pohne, tak střelec D4. Může tam být někdy za jistých okolností nějaká vazba na A5. Není to vůbec lehké hrát. Tady asi nejlepší tah je skromné věž F1, ale například i černý po skromném krále F8, prostě pokryje toho pěšce na E7, tak stojí dobře. A no, není vůbec vidět, co má vlastně ten bílý dál hrát, aby tady nějakou výhodu mohl mít. On tady popravdě řečeno musí dát bacha, aby taky tady se nedostal velice rychle do nevýhody. Což se mu přesně stalo v partii. Svým 40. tahem tady zahrál dáma C1 a přišlo dáma A5 a nyní ten jezdec na B5 je velice komicky lapen. Nikam nemůže a bílý vlastně prohrál. Dáma B1, po dáma B1 přijde věž B8 a bude ve vazbě. Dáma C4, ani dáma C5, ani dáma C6 nejde, protože visí věžka na E1 a on nikam nemůže. Tak bílý zkusil ještě F4 ze zoufalství, ale černý už si dokázal poradit, zahrát střelec B2 s tempem, tak bílý vzal, alebo dáma E1, král G2, dáma bere E4, bílý už dál netrápil a partii vzdal. Čili tady jste viděli, jak ta pozice dokáže být jedovatá i třeba po nějakých dalších 20 tazích a není vůbec jasné, jako co, bo rozhodne se opravdu, je to boj do posledního okamžiku. Není to otázka nabiflovaných nějakých variant, není to otázka toho, kdo má, abych to řekl, lepší motor pro analýzu. Je to spíš otázka toho, kdo dokáže lépe pracovat s těma figurkama a vyvarovat se nějakých chyb. Já doufám, že vás to aspoň trošku zaujalo. Pokud někdo z vás nyní začne hrát vojský gambit černými, nebo naopak se nebude bát hrát ho bílými, já budu jenom rád. A u dalšího dílu se opět těším na slyšenou.